pán jede na zámek, že? No. K večeři budou pstruzy, znamenitá pochoutka. No. Budu večeřet na zámku. Pán tam zůstane přes noc? Mm-hmm. Pán není turista. Ne, pán je tajemník. Nový tajemník pana barona. Mm-hmm. Okamžik. Račte poseč. Ma... No. Přineste honem zámecké 20. Prosím. Páni ze zámku musí dostat to nejlepší. To by mě pan baron nal. Mě to jedno a tomu stejně nerozumím. Dnes tu budeme mít myslivecké sezení. Pan baron možná taky přijde. Budou se rozdílet ceny. První cenu v střílení holubu obyčejně vyhrává pan baron. On střílí báječně. Tak tohle mě nedělejte. To bych mohl zadupat. A když já zadupu, to znamená, že jsem moc rozčílený. Co to bylo? Pane barone, to byl můj klobouk. Pan vždycky musí něco provést, patočko. On je takový smolav, že kam šlápne, tam 10 let tráva neroste. Já mám za to, že šláp tamhle kučerovi na hlavu. Pane barone, každá rána zásah. No to je samozřejmě. Ale doufám, že jste mě tam nepočítali, patočku, v klobouk. Ten byl mimo soutěž. Kolik je hodin? 15:30, pane barone. Správně. Tati, střílíš úžasně. No, tak. A co pak se dělá, když tatiček střílí úžasně? Dobře. Poslyš, Karličko, je 15:30, myslíš, že už bude Emma pryč? Má odjet až v 5:00. No, jenom aby nezmeškala. Emo, ty mě musíš zachránit. No co tak, nejsem snad tvá nejlepší přítelkyně? Ty a také jediná. Jen ty znáš mé tajemství. Podívej, kdyby hrabě Kocharovský po přečtení něco namítal, chtěl provést nějakou nepředloženost a on je toho schopen, znáš ho před. Znala jsem ho, jako nadporučík to byl skvělý muž. Ale bídný charakter, bohužel. Opustil mě v nejtěžší chvíli a teď po tolika letech se najednou hlásí o svého syna. Snad se v něm hnula svědomí. A že mě tím zničí, toho nenapadne.